že jste došli na dneska třeba další video za Undertale. Co to kladíme pokračovat radši? Ježišmarja. Ok, jsme skončili tady minule. To je 5 sekundama. Dívej. Ej! Debilko. Vidíš tu stavbu za tebou, ten skor. Je to zdroj celé energie pro podzemí. Já si premiju tu normální energii na nějakou magickou energii. Nevolaj mi. To je ten výtah, že? To left fall je na to, co mi včelo tady, ne? Či? To je jenom. Další secret, kámo. Další secret. A to je sám se ještě. Hej, buddy. Chceš ještě toho dok? To fakt mi ubralo ty všetky géčka na mě. Ah! Špino! Girlfriend, it's a picture of a cat girl. Cool skeleton. To je Sansa alebo někdo. Ale hovno Sansa, tak to je taky debil. Sans. To bude Papyrus. Chod mi do rytí! Chod mi do rytí! No, co tohle ne? Ej! Napsa! Napsa Blook! Ten mi poslal friend request. Apron. Já si zeberu Apron, půvíce Apron, ale... Stained Apron. A tu! Hen. To mě v životě nenapadlo, keď se to nepoprýkrát, ale hen. Prostě co? Co to je? Kde to jsem? Art Club. Tak jsme tím oktober 10. Ano, stane se něco, když si nastavíš čas. To se mi nechci robit, protože já ani poradně nevím, jak si prenastavíš čas na počítači, ale... Každopádně tady secret fight, keď fakt jako si dáš ten čas a počkáš tu, to jsi mi ten idiot na tento kreslící krůžek na výtvarku Art Club prostě. A bude to taky secret fight. A to si kuchni to je, ale prostě, tak já to nebudu mít hovno tu. Dobré, jdeme pokračovat. A to je to. Aj! Chápete, uvidí, co tu mám robit, idiotko. Já jsem blbý. Ty dement! No tak to je idiot. Nevadí. Hra! Tak. Ale nic se nestalo, okej, dobré. Ježišmarja! To stalo asi mají teda to herbu v pozdolánu. Proč? Co se stalo? Hej! Ty stále do tý bátro mi chodíš, blbečku. Teda tvoje secret laboratorky. Debilko tupý. Kaš. Jak se o tato dostanem preč? No. No konečně! No pojď! Ach, hej, tyhle mi dorytí, ty vlko. Dobre, tu máme safe. Rozpávají vozy, hek, esko, pro safe. Egg and cheese. Co? What the fuck? Bad opinion zone. Tak počím. No, díme. To je ten idiot, zase ten metadon news. Náhodu tak. Ne, to jsou to idioti dva. Hej, ty, zastav. Dorytí. My jsme dostali nějaký tip od člověka, který dosí za to tričko, aby jsme, jasně. Huh? Šrt? Jaj, oni ještě nevěděli vlastně, že jsem to já. A co si všimli, že jsem to vlastně já, asi, že to bude mít já, po které mají ujít. Do prdele. Ježišmarja. Clean armor. A to je pěkně v prdeli. Taký blbý útok toto, sprostý. Já absolutně jako netuším, co mám tady robit. Já jsem debil! Já jsem chtěl tomu dát vyšpr. No do poha. Jež do prdele. To je taký idiot. Ty hádka už mám. Já se to vyserem. Debilino. Já jich zabijem asi. Já tak strašně neznášu tuto část. To fakt jsem se netišil, ty vole. Ty to toho debilů. Jsou to slabý aj, ty vole. Prostě srdý možná. No dělaj. Já fakt nevím, jak se tomu mám vyhýbat. Já prostě nevím. Ty opět. Proč se dá do Krista pána pohaček?
vždycky sa jebnem tak, istak. Vždycky tak, istak. Sa musí klepat, boha celé. Musí sa to klepat. Musí sa to klepat. Hej! Boha Krista! Jsme za shift. Takže dělám to. No chvala Bohu, pane Bože, konečně! Tyto dva idioti z kreténsky, ještě minibos se to nazývá. Srati to možem už toto. Naval mi se jí v okamžitě. No do ryti. Kde mám tady nabrat safe? To je v prdeli. Další, mám místnost, neboj se. Dobrý, těme toto news. To myslíš vážně? Toto nemění čítat už. Jaj. Oh my. Je to... pohár vody. Jo, report is one. Report. Počkaj. To není pohár vody. To je... bomba! Počkaj. Tyto noviny sa premíňajú na pohromu. Nepanikujte. Neviděli jste ještě ostatnou celou místnost. Aha. Vypadá to, že všecko je bomba. Ten pes je to bomba. Ta lopta je bomba. Dokonce mé slova. Keď nezruší všechny bomby, tak vybuchne ta tu velká. Jaké hrozné. Ano, furt to budeme mít rádi naši tyto. Ty uvěry. To vím já. Akt. Jasné. Dobře, ty buku nejprávě mi nic. Defuzuta. Kde je ten pohár? To já nevím. Ježíš! Okej. Okay. Ježíš Maria! Debile! Co tu mám robit? Oh. Super. Defuzuta. Super, běž do prdele, idiote. Prr, 9 sekund zůstávalo. Výborně. Deaktivoval si všechny bomby. Kdyby to neurobíš, tak by henta vybuchla za 2 minuty. Čo to neexplotuje za 2 minuty. Namyslím to za 2 sekundy. Dovidenia. Vypadá tak, že nevybuchne. To je proto, že... za to, keď si vyprávěl, já jsem... aj vymenila jsem... deaktivovala si to. Ano, to jsem urobila. Doriti, vypadá to, že jsme byli prostě dofakani znova. Kvůli tebě, jasné. To bylo dlouhé. To jsem nečítal, to by se mi fakt nešlo čítat. Co je tu? Nic? No tady nepíše nic. Aha. Ok, jdeme pokračovat sem. A save mi tady už konečně. Byl tu zemrem. Oh, fuck. Aj bože. Že si strašně tichý, potichu, něco nevím, absolutně, kámo.
Že vraj se potichu. OK, výtah. Tedy. Light for let for... Right? To je nové. Co to nezajímá, jdeme do trojky. Tři. No jsme. Jež, to jsme tady. Hovno! To jsme tu? Vypadá to divně. Pixel a prostě to hovoří. Proč jsi tolko do prdele? Hazar. To prasem. Jsem... Já se tu donutku jsem zebral v ruinách, tak já jsem mu zežral. A už jsem to poseral, protože když ho nezežrem, já jsem mu měl zežrat až vtedy, když budu fajtit s tu krávu. Když to před ní zím, tak si vzpomene, tak si uvědomí, že já jsem si koupil její donut a nechaj mě tak, nebudu si ju fajtit. Ježíš, mě na mě trpne. Tak super. Co je ještě toto? Bracelet. Když je to croissant. To je pěkně ty croissant. To fuck. Nejbera. Co to zase je? Tu nikde není safe! Běž do prdele! Debile! Má vyprávět dva dny. No jdeme sem. Pále, proč musím pokračovat v témě, abych to tady nečím sekel, ale. To bude moc dlouhé. Včil jsem stlačil flee! Včil jsem! Zraněný, či co? Opovaž mě dát při tu mikrovlnku a mě drbne. To nemůže, to je sračka. No dobré, vyjebnutý kretén debilný. Proč to nemůže moné flínout? Co to je za sračku zas? Boha, ty máš štěstí, že se to dalo drblo do výtahu. Idiotina. Blbá. Kedy mi dá se? Kde mám safe? Ježíš, to je chore. A to je co za tak. A proč jsem taky rychlý? Když tu je to jeden debilušu, to můžeme flínout? 60 go! Já dostal 60 goldů. To celé. Byl OK. Taky dva dementi. Chmá se mi do boha! Ludiště zasraté, tupé. Aha. Tato cesta blbá. Tam musí jít dole. No, tak sem. Ne! Kam mám jít? To vypadalo, jako by se zapohel. Vypadalo to, že se hýbem. Vypadalo to, že se hýbem. Co chce? Musí to být úplně prázdné. Co to je? Jsem posedal zase, že? A. Tu nejsou žádné laser, doufám. Jak tu zíba? OK. Konečně! Ježíš, bada hned tady napravo, že Spider Dance, to rytí. Tam je další boss fight. Ajajaj, no ok, vidíme se v luce. Len to začím hodinu a 4 minuty a 6 sekund, takže... A tak uvidíme se u dalšího, dejte se, čus!